Žebřík! O, jaký? Imaginární přece, ne? Už známe to slovo imaginární, takže máme imaginární předměty. Tak pošla a přinesla žebřík. Hodila žebřík do jámy, šumo, ano, žebřík letí, dělek čeká a pak dostane takovou ranu do hlavy. Ty! Nepotřeboval ani žebřík. Roztáhl svá křídla a vyletěl z jámy ven. Hop! A když spatřil babku, tak mezi něma něco přeskočilo. Běželi vstříc svému osudu, jako ve filmu pomalém. Vítr jim čechral vlasy, strhával klobouky. Ale oni běželi k sobě, až se šťastně objeli. Babi, ještě, že tě mám. Dědo, ještě, že mě máš. Babi, máš to semínko?